Striptérka! Tak já přijdu jindy. A kurva. To je ale práce. Hele, striptérka! Hele, a další. Fiu. Hele, striptéři! Juj, zahraju si s nima. Čau, debilové, co to paříte? No, my ani nevíme, jen tak se tady dohadujeme. Ahoj, striptéři! Striptére! Čau, ty jsi to striptérova? Hele, my jsme byli v Egyptě, tam jsme taky dělali super stripty, super úžasné. Vidíš, a moje krysa. To je tak striptérská krysa. Nom, to je ale papáníček. Hele, nejsi mi náhodou nějak pohodlnej. Kolik je tady těch striptérů? Ty vole, tady je celá striptérů, nebo co? Já, to je nějaká protivná baba. Hele, babi, jako jestli si myslíš, že ty mi tady budeš nějak striptýzovat. Hele, dětku, jako já myslím, že pro tebe budu fotit nějaký striptýz, jako to si nemyslí. No, Já bych si o tom s tebou popovídat. Jako já bych s tebou chtěl natočit porno video. Opravdu? Nejsi takovej trochu pedofil? Víš, já zkouším natáčet velice dobrý film. Šina brýla ty chlapečky, ne? Nemyslíš? No, bude se jmenovat Harry Potter a hniloba smradoucích duchů. Fíha, to musím natočit, to bych hned šel. Hej, a jaký je to porno? Fakt jako dobrý, nebo špatný, nebo já nevím. Ale neboj se, budeš tam mít prasečí dědušku. Vážně, bude tam Marč. March? A bude tam March. Ano, Marč. Můžu se tě zeptat? No? No, víš, já jsem strašně dobrý v posteli a budou ti mý kámoši taky dobrý. No, měli by, já ještě vycvičím. No dobře, věřím ti. Věřím ti, synečku, věřím. Vycviči a dělej, protože si nutně s někým chci užít. Musím si užít. Musím, protože jinak musím prostě, protože prasečí žena je pěkná kráva. Kráva? Jaká kráva? Ty myslíš, že je kráva? Ona je moje ženuška. Hele, Striptérská krysa utíká. A ještě jste striptérskou babkou, no to. Ale babi, neboj se, já tam nebudu moc striptýzovat, jenom trochu. A čau. Ahoj, táta. Pošlete mi další fotky. Kam se teď skydnem? Já fakt nevím, tady je tolik nasráno těch lidí, jako fakt to ani nejde. Se nenesí sem. Sakra, tady nějaký bezdomovský prasečí uhňaňák. Ale to je jedno. Ale bezdomovče, vypadni. Lažte sami, vypadni. Ty máš flašku nějakýho modrýho pramenu. Ty myslíš, že tady Kropačková, nebo Kropačková tady do toho nepřijde? Škoda. No, radši zavřu, aby jsme si mohli užít o samotě. Ano. A piu, jede mašinka. Kouří se jí škomínka, jede do dály, veze samý ožralý, jede do dály, veze samý ožralý. Že já tady budu s sebou zkoušet striptease, a to nebudu, to Na ne. tebe jsem moc dobrý, baby. Ta si jenom myslí. Hele, jako já mám svoji prasečí ženu. Ne, co to je? Ty vole. My nějak mrzlem, nemyslíte? Ne, my zastavujeme. Já, Jestli třeba jsem ne... No ale jsem peška, to je No, tady peška. To je určitě zase další trik, jak nás chci znásilnit. To je ale peďák, co? A já se bojím, on zasnul, no to bude super atmosféra. Světlo, ta moje ruka, přivezla bych k oknu, pomoc! Nastupuje peška. Peška. Peška forever! Peška vyšpeklý. Zima. Sakra, moje ruka, kurva. Co to sem leze? Ale peška je teplej, to nemůže být peška. Ten je teplej. Něco studeného. No, to, tyjo, moje ručička. Hele, já mám ruku a to je v okno. Hele, ta modrá voda. Kam zmizela? Ten modrý pramen, ale on zmizel. Jak si to bez ní užijem? Kurva, já si to chci užít. Dělejte, chci si užít, dělejte.
Kurva, kdo to sem jde, to vážně není Pečka. Peško, to není moc hubené, hele, a ty jaký má krásný hábit. A že ho koupil u Číňanů za 200. A kdo to asi je? Já jsem libáster. Tak ti nevěřím. Ich bin der Libáster, nebojte se. Jenom vás využiju a pak odejdu. Teď mám zrovna novou plastiku, vidíte? Doufám, že máte kondomy. Můj Kristus, to ale šoufat nechce. A kurva. Do píči, svině jedna. Kurva. Taková sračka. Používáš Pomoc, hajzl bába. Hovno, Já jsem vypadni. se nejlepší Ty krávo, hovno, svině, zasraná, hovno. Kurva. Vypadni do libáster. Bezdomovec útočí. Pikachu! A co to tady je nějaká tma? Pikachu, zbuď se. Ahoj, ty ptedy, co tu děláte? To jsem tak zhulenej, nebo co? Hele, moje brýle. Vy jste mi určitě čárli, co? Hele, kočka. A ty krávo, co to? On mi dává... To bude marihuana určitě. Děkuji, to si rád teď dám, potom však už dali vástre. Hele, ta Doymaster je fakt kočka, co? Hele, Pikachu, ty brýle si nasaď pořádně, jako. Ty myslíš, že tady budeš takhle v tom háru sedět a budeš do školy, první den do školy v takovým posraným háru? Tak čau. Kup si novej... Hej, já už musím jako fakt, jako čau. Už mě serete. A seže to. Dveře si zavy.